Tak máme tady zajímavý panel, na který já osobně se hodně těším, protože je to téma, který je mi dost blízký. Že nemáme nějaký lidi, tak s češtinou jste všichni v pohodě? Jo? Dobrý, fajn. Tak jo, máme tady panel o Impact DAOs. Za chvíli se dozvíme, co to je, ale bych to nějak tak shrnul, proč pro mě je to zajímavý téma osobně, že co mě láká, nebo co mě se líbí na blockchainu a na tom vlastně světě blockchainu, je, že spojuje vlastně dva z největších nástrojů na to řešit nějaký globální problémy. A to jsou samozřejmě technologie a peníze, ty dva nástroje. Ale v tom jako trojúhelníku věcí, které jsou nezbytné pro nějaké jako efektivní řešení velkých, složitých, komplexních problémů, kterých máme, řekl bych, čím dál víc. A ta třetí strana je governance, nějaký spolehlivý systém vlastně řízení, voleb, takových věcí. A vlastně tam je taková jako velká naděje, kterou lidi vkládají v DAOs. Takže dneska tady máme na to skvělý panel. Já jsem mimochodem Jacob. A jsem tady jenom proto, abych to moderoval a ptal se na otázky. Doufám, že vy se taky budete ptát na otázky. Ale pojďme se podívat, koho tady máme z těch odborníků, který nám pomůžou to téma rozseknout. Takže začneme tady Vojtou, protože je prostě první na slajdu. Takže Vojta Olbrecht. Já dám vám všem prostor se představit, protože když jsem vlastně se díval na vaše profily, tak jsem zjistil, že děláte všichni tolik jako věcí, že bych to určitě nějak spackal. Takže řeknu jenom v krátkosti, že Vojta je vlastně blockchainový strateg a všichni vás dám takhle do nějaký krabičky a v pár větách bych vás poprosil, abyste tu krabičku rozbili a řekli, co to je, co děláte, co je pro vás důležitý. Díky. Ale já se zajímám hodně o governance a o tokenomiku, jako token engineering, to, jak se vymýšlí ty tokeny, jak se dělají, aby to nefailo, aby to dávalo dobré incentivy. Kromě toho dělám nějaké jako blockchainové, řekněme, jako poradenství, tam asi spadá ten strateg. A věnuju se blockchainu taky jako akademickému výzkumu, jako nové institucionální inovaci, která nám může jako umožnit nové způsoby lidské spolupráce. Tak děkuju. A dále tady máme Dalibora Černýho, což je právník ve společnosti Sparring a zabývá se taky hodně refi a vlastně decentralizací. Jo, ahoj, já se jmenuji Dalibor, advokát v advokátní kanceláři Sparring. Nejvíce věnuju vlastně agendě Webu 3, decentralizaci, inovaci a regeneraci. Hlavně se snažíme spojovat vlastně nové technologie, nebo pomáháme našim klientům spojovat nové technologie s udržitelností a s regenerací. Mezi naše klienty právě patří velké množství decentralizovaných autonomních organizací, neboli DAOs, o kterých se dneska budeme bavit. A nad rámec toho ještě tady s Lukášem a s Kubou a vlastně i s Vojtou stavíme vlastně Visions DAO, což je regenerativní fond a je to teda vlastně taky Impact DAO, neboli DAO s pozitivním impactem, s pozitivní externalitou. Takže o tom vám dneska tady budeme potom vyprávět. Díky. Tak dál tady máme Lukáše Rolfa, což je ředitel organizace Změna k lepšímu. Já to tady mám napsaný v angličtině, je to Změna k lepšímu. Je to tak, řídím Změnu k lepšímu, což je zní vtipně, ale je to biznisová asociace, která se zabývá udržitelností, to znamená transformací firem k udržitelnosti a tím pádem transformací ekonomiky. Svým způsobem je to DAO, protože je to spolek, jenom to není na blockchainu, takže tam čerpám hodně inspiraci. A moje expertiza je právě v tématu udržitelnosti, v systémové změně. A v podstatě vidím, jak moc je ten systém nefunkční a jak moc by DAOs dokázali pomoct ho systémově řešit lepším designem. Tak tolik jako úvod. Tak tady náš poslední vážený host je Jakub Lanc.
který se zabývá výzkumem na Masarykově univerzitě, jestli je to tak, a zároveň působí ve Free Circle, takže doufám, že vám objasní, co to všechno je. Tak já jsem Jakub a na Masarykově univerzitě mám vlastně dva předměty na KISKu, kabinet informačních studií a knihovnictví. Jeden předmět se jmenuje Commons, Web 3 a Design a vlastně zabýváme se nějakým mapováním a prozkoumáváním na tomhle tom průsečíku inovací okolo Web 3 technologií, Commons a právě impact organizací. A Free Circle, to je vlastně projekt původně Petra Rokuska z Nano Energies, kde spíš zkoumáme, jakým způsobem by se daly tyhle ty mechanismy nebo vzory aplikovat prakticky. A co mě ještě osobně hodně zajímá, tak je právě aplikace, řekněme, jakých mechanismů vycházející z oblasti jako komplementárních a lokálních měn a vlastně ten průsečík, jak můžou interagovat s DAOs a co jsou ty další formy organizací, co z toho můžou vyrůstat. A ještě jedno slovo, kolaborativní finance. Mě vlastně teď zajímá, jsem přijel z konference, a jakým způsobem to může se navzájem podporovat s regenerativníma financema. Tak super, děkuji moc. Možná už jste si taky stačili všimnout, že tady všichni hosti mají Twitter handle, které je v podstatě jejich jméno, včetně mě, takže tím je to jednoduchý zůstat nějak v kontaktu i po tomhle, když vás to bude zajímat. Ale pustíme se do toho. Já bych poprosil nejdřív asi Dalibora, aby nám dal nějaký intro do vlastně toho, co je to DAO a jaký jsou vlastně specifika pro DAOs, který se zabývá nějakým tím pozitivním impactem. Jasně, tak DAO, zkrátka decentralizovaná autonomní organizace. Možná už jste ten pojem slyšeli, jestli ne, tak já jenom řeknu v rychlosti, co to vlastně znamená. Organizace je nějaký uskupení lidí, který má nějakou společnou misi, nějaký společný cíl. Pro decentralizované autonomní organizace, tak jak se o nich bavíme, tak je to typicky v prostředí internetu. Ale máme i organizace, které jsou jako totálně i offlineový, a tam ale nemluvíme o DAOs, mluvíme třeba o Tyrkisových organizacích, které mají podobné principy a podobné charakteristiky jako DAOs, akorát, že prostě to oddělujeme, aby jsme věděli, kdy mluvíme o onlineu a kdy o offlineu. Takže organizace, jasná věc, společný cíl, společná mise, nějaké skupiny lidí, ta mise může být jakákoliv, může být za účelem jako zisku, tak pak je to nějaký investiční DAO, může to být právě za účelem toho impactu nebo vytváření nějaké pozitivní externality a pak mluvíme o takzvaných impact DAOs nebo regenerativních DAOs, o těch se budeme bavit konkrétně dneska. Takže to je organizace, pak máme ještě ty dva další body té zkratky, decentralizovaná a autonomní. Decentralizovaná znamená, že nemáme prostě nějaký centrální bod toho řízení, typicky nějakého CEO nebo nějakou správní radu nebo nějaký board, ale decentralizovaná autonomní organizace se řídí pomocí rozhodování všech vlastně jejich členů. Není to tak, že by se muselo rozhodovat o všem, všemi neustále, může docházet k určité delegaci na určité lidi, ale ten základ, ta síla rozhodovací je vždycky v té decentralizované autonomní organizaci, respektive v těch členech, v té skupině těch členů. Je to vlastně obráceně od klasických hierarchických korporací, kde ta síla vlastně rozhodovací je někde nahoře a pyramidově se to potom vlastně jakoby to rozhodovací, ta rozhodovací síla jako překlápí níž a níž, tady je to obráceně, tady ta rozhodovací síla je vlastně ve spod a případně pokud je potřeba, aby tam rozhodoval někdo o nějakých konkrétnostech dál, tak se to vlastně deleguje na toho člověka vejš. A když ten člověk dělá dobrou práci, tak typicky v té roli zůstává, ale pokud jako dobrou práci nedělá, tak ta členská základna ho vždycky ho může z té role sundat. Takže to je ten rozdíl, decentralizovaná znamená, že máme teda tu sílu té rozhodovací pravomoci rozdělenou mezi tu členskou základnu. Potom autonomní,
se typicky překládá jakoby dvěma způsoby. Buď je to právě tím, že je to v tom online prostředí a tím, že decentralizované autonomní organizace používají tu blockchainovou technologii často k té své organizaci, tak se mluví o autonomii ve smyslu, že ta decentralizovaná autonomní organizace dokáže skrz tu novou technologii jakoby automaticky vykonávat určité rozhodnutí. Takže ta členská základna udělá rozhodnutí, které je nějakým způsobem smart kontraktem jakoby nakódované a automaticky se vykoná v tom případě, když to rozhodnutí jakoby padne v nějaké třeba nadpoloviční většině. Tak vlastně dojde k tomu, že tam nemůže selhat nějaký lidský faktor a automaticky se prostě vykonávají ty rozhodnutí pomocí smart kontraktu a pomocí té technologie blockchain. Já to spíš vysvětluji ale tak, tu autonomii, že je autonomie toho člena, toho člověka, který vstupuje do té organizace a zase se to dá jako porovnat s tím klasickým třeba korporátem nebo s klasickou organizací, kdy v klasické organizaci, než tam vstoupíte, tak je pro vás připravená už konkrétní nějaká role. Já nevím, třeba kdybych to měl vzít na mojí praxi advokáta, tak bychom třeba připravili roli advokátního koncipienta, třeba pro praxi korporátního práva. A teď ten člověk, co tam jako přijde, tak už nemá moc možnost, jako, že by mohl dělat něco jiného, protože my jsme mu tady tuhletu roli připravili, dokonce jsme mu řekli, od kdy do kdy bude muset jako pracovat, třeba od 9 do 6, kolik energie tomu bude muset dávat, na jakých případech bude muset dělat a tak dál. Autonomie v těch decentralizovaných autonomních organizacích potom znamená, že ten člověk, který přijde do té autonomní organizace v tom onlineovém prostředí, si tu roli hledá v té organizaci sám. Takže on tam přijde, on ví, čemu se ta organizace věnuje, protože zná tu její misi, ten její cíl a protože jí chce pomoct, tak vstoupí do té organizace a teď pomocí různých těch onlineových komunikačních kanálů, jako je Telegram, Discord a tak dál, si hledá, jak může té decentralizované autonomní organizaci pomoct. Samozřejmě jsou tam nějaké připravené role nebo připravené jakoby oblasti, která ta autonomní organizace jakoby vyžaduje nebo by ráda měla. Na druhou stranu ten člověk si pořád jako stanovuje, jak moc se v té organizaci chce účastnit a kolik energie a kolik času té organizaci chce dát, jakou chce dostat odměnu například a tak dál. Takže tady je ten velký rozdíl mezi klasickými typy organizací nebo společností a firem a těmi decentralizovanými autonomními organizacemi. Co bych ještě jakoby řekl, je taková klasická definice decentralizované autonomní organizace v tom online prostředí a to, že to je skupina lidí, která má nějaké společné, má teda nějaký společný cíl, nějakou společnou misi, organizuje se v online prostředí skrz prostředky, jak jsem zmiňoval, Discord, Telegram a tak dál. A zároveň mají nějaké zdroje, typicky je to nějaká kryptoměnová peněženka, kde mají prostě nějaké nasbírané zdroje, ať už je to od členů nebo od nějakých investorů a ty zdroje používají k tomu, aby mohli vlastně zrealizovat tu misi nebo ten cíl té organizace. A zase ty cíle můžou být různé, budeme se o tom bavit, my se teda budeme bavit konkrétně o těch takzvaných impact DAOs, neboli o decentralizovaných organizacích s tou nějakou pozitivní externalitou. A to si možná necháme na další otázku. Já bych se zeptal vás ještě, má někdo nějaký třeba aktivnější zkušenosti s nějakým DAO? Byli jste součástí něčeho třeba, jenom že jste se zapojili do něčeho, do Discordu? Někdo tady je? Jaký? Jenom tak rychle, jako co byly ty DAOs? Asi podle trička poznám možná. Futureland. Ja, jasně, jaký byly ty další? Aha, dobře. Někdo, kdo má zkušenosti s nějakým Impact DAO? Jedno třeba Impact DAO, se kterým já mám zkušenosti, byť to byl takový ten asi nejjednodušší model, bylo Ukraine DAO, o čem předpokládám, že spoustu z vás asi slyšelo, což byl takový vlastně jako klasický jenom funnel, jak dostat nějaký prostředky od spousty lidí na jeden nějaký konkrétní účel. Ale samozřejmě těch DAO, a hlavně těch jako Impact DAO je víc, jsou nějaký, který
vlastně dělají víc, než jenom jak kdyby veřejnou sbírku, když to tak řeknu. Takže já bych se rád zeptal na nějaký konkrétní příklady toho, jestli máte nějaký, co pro vás jsou nějakým způsobem zajímavý, nebo co dělají něco jako efektivněji, než třeba se často dělá jakoby v těchto těch právě centralizovaných strukturách. Ale já začnu s obecnýma a pak bych to předal klukům na ty jako víc věci, které se týkají těch impact, jo. Velmi často DAO, které fungují, tak jsou DAO jako protokol DAO, že to jsou DAO dělané pro nějaký protokol, typu MakerDAO pro DAI stablecoin. Další podle mě jako velká skupina, která jsou, tak jsou nějaké media DAO, tam je patří třeba Bankless, které možná znáte jako podcast, nebo já jsem je začal znát jako podcast. Dneska tady o nich někdo mluvil, tak to mi přijde, že je taky jako zajímavá skupina. A často se dělají nějaké sbírky, což je třeba jako Ukraine DAO, ale třeba zajímavý příklad byl Constitution DAO, jestli jste někdy slyšeli. Skupina lidí se přes DAO dala dohromady a řekli si, že si koupí americkou ústavu. A pak je trumfl nějaký milionář, který myslím si, že hodně nemá rád krypto, takže to možná udělal jako to trochu na schvál. Jo? A tady ty DAO se vyvíjí jako už nějakou dobu. To, co, proč my jsme se vlastně dali dohromady s tím Visions DAO, bylo, že jsme si říkali, hele, ty, jako když ty DAO vznikají, tak je to jako super, ale nás by jako lákalo objevit něco, co jako nedělá jenom tu věc, aby ji jako zvládlo dobře, ale že cíleně tam vytváří nějakou, jak Dalibor říkal, jako pozitivní externalitu pro to okolí. A proto jsme si řekli, hele, nás by vlastně zajímalo ReFi a ten nástroj, který nám přišel k tomu rozumný, tak bylo právě to Impact DAO. A jestli můžu, Lukáši, tobě teďka předat na nějaký ten příklad toho jako ReFi Impact DAO. O tom pak bude vědět víc Jakub, ale z těch, co mě zaujíme nejvíc, tak je ReFi DAO, který vlastně tvoří organizaci po celém světě právě s myšlenkou podporovat lokální měny a regeneraci skrz alternativní ekonomické systémy. Včera mi Dalibor nazdílel ještě Pact DAO, který pomáhá realizovat peníze na grassrootový hnutí, to znamená na jako neziskový projekty, který se snaží mít nějaký pozitivní dopad, to forma jako charity, tak to je věc, která mě zajímá. A studnice dalších DAO je u Kuby. Jo, tak já třeba zmíním ještě, co pro mě bylo hodně zajímavý koncept a vlastně taková hříčka na ten koncept DAO, tak je alternativa DISCO, jako Distributed Cooperative. Tam vlastně, a já bych to taky označil za formu DAO, ale vlastně oni se zaměřují víc vyloženě na to, že pojďme teda vzít nějaký koncepty, které už známe z toho, jak fungovaly družstva nebo cooperatives tehdy v té době, a vytvořit organizaci, která vlastně upopředňuje i ty formy spolupráce, nejenom tu autonomii té organizace, ale jako jakým způsobem by se mohly rozvíjet a mohla rozvíjet ta spolupráce jako obecně i. A oni právě používají, nebo oni hodně se vztahují k tomu konceptu commons. A proč ho zmiňuji? Já nevím, jestli kdo z vás slyšel pojem commons? Jo, tak to je, on ten, já možná se k tomu pak dostanu, abych jako nezabřednul rovnou do ty králičí nory, ale že pro mě je tam hodně zajímavý, že ty některý z těch impact DAOs, tak se právě snaží fungovat a organizovat v souladu s těmi osmi principy commons, tak jak je definovala vlastně ekonomka tehda Elinor Ostrom. Dostala za to Nobelovu cenu a vlastně v rámci svého výzkumu a cestování po světě tak zjistila, že existuje široký spektrum typů organizací, ať už formálnějších, neformálnějších, jo, můžeme si představit prostě komunity, rybářské vesnice, anebo prostě v Barceloně skupiny, které spravují Wi-Fi sítě. A když ta jejich organizace nějakým způsobem funguje v souladu s těma osmi principama, které ona vydestilovala,
nebo nějakým způsobem v tom výzkumu objevila, tak je mnohem větší šance, že bude fungovat udržitelně, a nejenom udržitelně, ale třeba až i jako regenerativně. Takže konkrétně tady třeba ta, jak jsem zmiňoval, ta distributed cooperative, Disco Lab, teda Disco, tak to byla skupina překladatelů, umělců, kteří vlastně o tom svém fungování napsali nějaký manifest, a tak to je jeden takový příklad. Jo, super. Já bych ještě to možná jako shrnul, aby jsme si v tom udělali trošku jako strukturu. Ty impact DAOs nebo ty DAOs s tou pozitivní externalitou se typicky dělí na tři takové druhy. Jedny jsou impact DAOs s nějakou jako finanční pozitivní externalitou a typickým příkladem je Gitcoin, třeba to asi znáte. Je to asi nejznámější Web3 crowdfundingová platforma, která sbírá peníze pro projekty Webu3, který nějakým způsobem pomáhají ten Web3 rozvíjet dál. Do dnešní doby nazbírali už asi 73 milionů dolarů, takže opravdu jako velká úspěšná crowdfundingová platforma. Z těch finančních Impact DAOs je to například i Good Dollar, takzvaný, který zase dělá to, že, nevím, jestli jste slyšeli o konceptu univerzálního příjmu, ale ten zase jakoby sbírá peníze od veřejnosti a rozděluje je vlastně, řekněme, jakoby chudším lidem v oblastech, které mají problém si šáhnout na nějaký normální příjem. Takže to je první druh. Druhý druh těch impact DAOs neboli pozitivní externalitou je nějaká společenská pozitivní externalita. To je například to Pact DAO, co zmiňoval Lukáš. Ty zase sbírají peníze na to, aby tu lokální komunitu nějakým způsobem oživili, stavějí prostě projekty, které pomáhají bezdomovcům, které pomáhají lidem, kteří mají problém sehnat bydlení, kteří mají problém sehnat třeba i základní nějaký jakoby jídlo, nějaký základní potraviny. Takže to je ta společenská impact DAO. A třetím druhem té pozitivní externality je pozitivní externalita do životního prostředí a těm se říká buď jakoby impact DAO, anebo regenerativní DAO. Tam je ten účel regenerovat vlastně životní prostředí a takovou nejznámější je asi Regen Network, která dokonce spolupracuje s firmami, jako je třeba Microsoft, a oni se věnují vydávání takzvaných ekokreditů, a což jsou tokenizované jako certifikáty regenerativních projektů, třeba různých regenerativních zemědělců, nebo jsou to projekty zalesňování nebo ozdravování půdy. Takže oni tyhle ty projekty jakoby tokenizují, vytváří ty takzvané ekokredity, pomocí kterých tyhle ty projekty potom můžou vlastně jakoby vydělávat na tu svoji činnost, protože ty velké firmy typicky, které třeba i škodí životnímu prostředí, tak potom jakoby si kupují trošku to svědomí tím, že nakupují kredity nebo ty ekokredity těchto regenerativních projektů. Další takovou je třeba Klima DAO, nad kterou se taky třeba můžete podívat, a ten model je tam jakoby podobný, vytváří vlastně marketplace pro tyhle ty, někdy se tomu říká carbon credits, carbon offsets, nebo prostě ekokredity, prostě certifikáty o tom, že určitý projekt je prostě regenerativní a tím, že prodává teda tu účast jakoby na tom projektu, tak si může šáhnout na peníze od těch velkých korporací. Takže takhle bych to jenom shrnul. A možná bych ještě zmínil trošku, jako co to je regenerace, protože to si myslím, že je důležitý. Ty Impact DAOs v takovém tom komplexním obrázku jsou vlastně jakoby podmnožinou takové velké skupiny, řekněme, záležitostí, který se ta regenerace věnuje, a to je refi, nebo regenerativní financování. A aby jsme se mohli bavit o regenerativním financování, o refi, což je pro nás jako krok dál od DeFi, nebo decentralizovaných financí, od kterých se hodně jakoby bavíme, a kde je pořád primární výsledek jako zisk někoho, tak u toho refi, u toho regenerativního financování, tam už zisk nehraje tak velkou roli, ale hraje tam právě roli nějaká ta pozitivní externalita, ať už teda společenská, nebo do toho životního prostředí, jak jsme se tady bavili. A proto je důležitý taky si říct, co to je vlastně regenerace u toho refi. A regenerace, jaký vnímáme my, se tady s klukama o tom bavíme, tak pro nás je to něco, co by mělo společensky
individuálně a i jakoby v oblasti financí a té ekologie dospět do nějaké jako svůj svého přirozeného stavu. Naše ekonomie není v přirozeném stavu, naše životní prostředí není v přirozeném stavu, my jako jednotlivci taky ne. A je to způsobený tím, že si způsobujeme hodně těch problémů sami. Typicky je to tak, že se nechováme tak, jak bychom se chovat měli k sobě, komunitně nefungujeme, působíme vlastně negativně na naše životní prostředí a regenerace potom znamená, že se navracíme zpátky k tomu, jak bychom se měli chovat vlastně jakoby správně a přirozeně. A o tomhle by se dalo mluvit další prostě dvě hodiny, ale jenom abyste věděli, jak my vnímáme regeneraci a co to vlastně to regenerace znamená v tom kontextu, v jakém se budeme bavit dneska. Super. Mimochodem, kdybyste měli v průběhu nějaké otázky, stačí zvednout plácečku a můžeme zodpovědět. Ale já bych teďka navázal na tohle. Chtěl jsem zeptat, vlastně jak jsi mluvil o tom impactu, jsou to hodně věci, které si možná uvědomujeme čím dál víc. Některý lidi si to uvědomují už dlouho, ale vlastně si myslím, že takový ten movement za udržitelnost obecně i za nějaký jako spravedlivější fungování společnosti je takový rostoucí, doufám. A věřím, že to je vlastně skrz tyhle ideály. Spousta lidí možná by se chtělo připojit k nějakému Impact DAO a chtěl by vlastně jako to nějak podpořit. A vlastně i takový ten trošku trend toho, že lidem se úplně nelíbí to, už tolik to, že přijdou do nějaký práce a to je nějaká jako zase škatulka, kterou musí naplnit, že jo, i když vlastně to úplně není to třeba, co by je naplňovalo. Takže se chtějí přidat k nějakému DAO. Ale jak je to s takovýma těma praktikalitama toho? Protože spousta lidí vlastně chodí do práce z části proto, protože mají hezký kancel a pěkný, prostě příjemný kolegy a občas je vezmou, já nevím, v pátek večer do hospody. Zároveň vlastně lidi chtějí mít třeba nějakou možnost kariérního růstu, která je třeba líp definovaná, než prostě, že když komunita uzná, že dělají dobrou práci, tak budou třeba povýšený. Mohli byste nějak trochu vysvětlit víc jako v praxi, jak vypadá to fungování na takový každodenní bázi? My budeme mít každý asi trochu jinou zkušenost. Myslím, že všichni mají jinou zkušenost. Ale myslím, že to je trade-off, jo? Že ty si nemusíš vybrat jedno nebo druhé, ale jdeš jako... Ty můžeš dělat, můžeš mít svou práci v korporátu a pak si můžeš říct, hele, a to je dobrý nápad, že tady v nějakém volném čase chci dělat něco v nějakém DAO. Jako přidat se do DA není složité. Vlastně já jsem se do každého DA, nebo nemusel to být, pak jsem se třeba často dozvěděl, že to není DAO, ale do všech jako blockchain věcí jsem se přidal, takže jsem někde našel link na jejich Discord. A tam jsem se začal povídat s lidma a někdy mě to bavilo a někdy mě to nebavilo, tak jsem se oddělal. Myslím, že jako já si nedokážu představit, že bych dělal jenom DAOs, nebo jenom Network States, nebo něco, ale vlastně mi to velmi pomáhá v tom, že se spojuju s lidma, kteří mě nejsou sice geograficky blízko, ale mají se mnou společné jako zájmy mnohem víc než lidi, kteří mě jsou geograficky blízko a já si rád jdu večer do hospody s někým a přes den nebo v podvečer se věnuju tomu, že si dvě hoďky s někým zavolám a povídáme si o tom, jak by mohla líp fungovat demokracie v nějakém jako DAO nebo v něčem. Jo, já se přiznám, že já nerad obecně působím jenom jako v digitálu s lidma, který vlastně neznám, což u těch DAO je někdy jako typický. Moje první DAO byla Traditional Dream Factory, což je ekovesnice v Portugalsku. A tam to vlastně vzniklo tak, že jsme se znali tak, že jsme v té ekovesnici společně jako působili nějakou dobu, takže se to postavilo na jakoby autentických vztazích reálných. A ten digitální jakoby layer, ta digitální vrstva pomocí nějakého tokenu, který byl teda governance token pro vlastně hlasování, co se bude v té komunitě dít, v té ekovesnici, ten vzniknul vlastně až jakoby potom jako určitá
nějaký jakoby nástroj, aby jsme potom, co z té ekovesnice se rozjedeme, každý do toho svého státu, aby jsme zůstali pořád ve spojení a mohli si hlasovat o těch věcech, co se té ekovesnice týče. Takže to mně se osobně líbí, když vlastně ta organizace vznikne na nějakých vlastně autentických jako vztazích mezi lidma a ten digitální, jakoby ta digitální vrstva tam vznikne potom, když už ty jako vztahy existují. Asi ty DAOs jako můžou existovat i čistě v tom digitálním prostředí, konec konců na to tam ten blockchain je, aby ten udělal vlastně ten moment toho, že ty lidi si můžou věřit, třeba co se toho hlasování týče. A my třeba jako máme klienty, který jsou DAOs, který mají 10 000 členů a jsou schopní fungovat, ale jak říkám, není to moje jakoby cup of tea prostě a ty DAOs můžou být různý, můžou to být DAOs, říkám, 10 000 členů, můžou to být DAOs, který jsou menší a vždycky záleží na konkrétní organizaci, jak si to vlastně zorganizuje mezi sebou, jak si ty vztahy nastaví. Jsou tam třeba i různý jako druhy členství, že někteří se účastní víc, některý míň. Jsou tam různý druhy té decentralizace, že některé ty velké DAOs hlavně mají nějakou třeba steering committee nebo nějaký core team, který se stará o takovou tu denní agendu, takže to není úplně kompletně decentralizovaný. A říkám, těch modelů je prostě strašné množství a vždycky záleží na každém, co mu jako vyhovuje. Já vezmu jako zkušenost od nás z té změny k lepšímu. Disclaimer na začátku, není to teda DAO, neběží to na blockchainu, ale my jsme vznikli 3 roky zpátky během koronavirové krize a bylo to jako spojením lidí, kteří jako viděli alternativní cestu k udržitelné ekonomice skrze jako spolupráci firem a nevládního sektoru a akademického sektoru. Long story short, rozdíl z hlediska práce pro takovou organizaci je v tom, že v momentě, kdy nějakou organizaci založí parta lidí nebo jeden člověk, tak v podstatě jako postaví nějakou strukturu, do které se potom mají ty jednotliví lidi nějak vmáčknout. Rozdíl oproti tomu u nás konkrétně, a vnímám, že to je tak stejně i u DAOs, je, že na začátku to přesně drží jako na dobrých vztazích, na tom, že se lidi souzní ohledně nějaký společný mise, fungují vedle sebe nějakou dobu efektivně čistě na tom, že se drží dobrý vztahy a postupně do toho pro zjednodušení přidávají nějakou formu procesů. Ale ty procesy už nejsou postavený na nějakým principu autority, ale většinou se tvoří jako spíš na horizontální úrovni v nějakých kruzích, kde se lidi dohodnou na tom, že pro to, aby fungovaly efektivně, tak je potřeba si tady nastavit nějaké pravidlo. To znamená, dává se do toho nějaká pravidelnost, dávají se do toho nějaké kruhové setkání, dává se do toho v podstatě nějaká forma závazku. A v podstatě to DAO je jenom soubor závazků, které jsou transparentně vidět a jsou dohodnutý společně se všema, kteří se toho DAO účastnějí, ať už to teda je DAO, nebo je to prostě organizace typu tady jako spolku. No, takže z hlediska kariéry a práce je to prostředí, ve kterém lidi dokážou mnohem líp otisknout sami sebe v plný šíři. A ještě k tomu přistupujeme tak, že ty lidi, kteří u nás pracují, tak mají svoji roli nějak definovanou podle potřeb té organizace a zároveň tak, aby to pro ně byl dream job. Takže každý 3 měsíce si v rámci nějakého procesu vlastně děláme takzvaný job dreaming, to znamená, že si lidi vlastně dívají na to, co ta organizace potřebuje a jestli je samotný to pořád naplňuje, jestli to je pro ně pořád aspirační role, která je nějak posouvá dál. Takže to je vlastně věc, která, když se k tomu přistupuje takhle od spodu a horizontálně, tak se to vytvoří v podstatě přirozeně. Lidi chtějí fungovat prostě v organizacích, které jsou podporující pro jejich celistvou osobnost. Díky. A mně taky přijde vlastně ještě zajímavý, co organizace, co stojí za knížkou, Impact DAO Book, vlastně webová stránka, dělají výzkum o Impact DAOs, tak třeba jeden z těch poznatků, co mě zaujal a vlastně jak s tím rezonuju, tak je, že spousta lidí v prostoru těch Impact DAOs, tak se postupně stává více či méně členy různých DAOs,
ať už na nějaký jako volně členský kapacitě nebo třeba v nějaký spojovatelský roli, že se tam vlastně, jako jak říkal Lukáš, že se tam člověk dostává příležitost zapojovat v širším spektru svých dovedností a třeba nějakých aspirací, tak právě tohleto jako agilní členství v různých Impact DAOs, tak se stává podle mě docela častým. A pro mě ještě osobně, co třeba je jako taková ta takový to pojítko s tím fyzickým světem, tak já jsem členem Crypto Commons Hub, což je vlastně v Rakousku takový původně usedlost umělců, kde mimo jiné vznikalo i část toho refi hnutí a vlastně už kolem toho se děje tolik různých akcí fyzicky v tom prostoru a navzájem vlastně se ty jednotlivý DAOs zvou na různý meetupy, takže my jsme měli třeba teď jako v Brně, že vlastně s těma lidma za těch pár let už se vídám fyzicky hodně často a už je to dost i jako v podstatě bych řekl, to jsou mý přátelé a že pro mě tam taky hodně důležitý tenhle aspekt. No. Super, já jsem si tady poznamenal ten job dreaming, co se mi líbí. Když jsme se teďka bavili vlastně o tom, jak ty jednotlivci nebo ty, řekněme, menší týmy fungují takhle v té struktuře toho DAO, tak mě zajímá, jakým způsobem se udržuje vlastně focus a jako produktivita na nějaký ten impact a na ty cíle. Protože vlastně jednak posuzovat ten impact prostě je hrozně složitý. Myslím si, že ve všech těch odvětvích, které nás napadá, jako udržitelnost, nějaká spravedlnost, vlastně ty stejné věci mají jiný ten impact jako v různých kontextech a takhle. A zároveň protože třeba v minulosti bylo pár takových jako decentralizovaných vlastně skupin nebo projektů, mě třeba napadne vždycky Anonymous, který tak vznikli v podstatě náhodou a najednou zjistili, že mají vlastně ohromný potenciál dělat vlastně věci, co mají velký impact. Akorát, že některý z nich vlastně pak nechtěli dělat ten impact a byli jako in it for the lulz, jestli si to pamatujete, tohle z toho. A vlastně začali, ta decentralizace jako je to, co jim dalo vzniknout, ale zároveň to pak jako roztrhalo. Takže jakým způsobem je možný udržet vlastně takový to, že všichni táhnou za jeden pro vás, když tam není jakoby ten board nebo prostě to centralizované vedení? Ale já nechám pak Dalibora komentovat na ty metriky, nebo na to, jak drží ten fokus, ale jenom podle mě decentralizace není jako věc, která musí být nutně všude. Ono je to jako dobré, ale jako začínat s tím jenom, že ale mým cílem nebo naším cílem je, aby to bylo decentralizované, to jako nemusí být nutně dobře, jo, že já si vlastně mnohem víc myslím, že je potřeba na začátku dobře vybudovat produkt, a až tam bude ten silný produkt a silná komunita, tak jde decentralizovat a pak to jde mnohem líp, než hnedka od začátku. I s tím Visions DAO, které tady Dalibor zmínil, tak my vlastně přemýšlíme nad tím, že potřebujeme na začátku to jako pořádně nakopnout a ta decentralizace bude ten krok, který půjde potom, až jak to bude nakoplé. Jo? Že to nebude decentralizované úplně od začátku, protože my pak jako šance, že ten produkt failne, bude o moc procent x jako větší. Jo, a já s tím úplně souhlasím. My to vidíme vlastně u těch našich klientů, kteří občas k nám přijdou s takovou tou naivní představou, že začnou hned jako s kompletní decentralizací toho jejich projektu. A častokrát vlastně skončí na tom, že to vlastně vůbec nefunguje, protože samozřejmě v těch DAOs, když mají třeba 10 000 členů, tak tam nastane ten problém, že co člen, to jiný názor a teď vlastně oni si nejsou schopní nikdy na ničem jako domluvit. Takže tak pak je potřeba, aby tam byl nějaký jakoby užší tým lidí, který je prostě flexibilní, který je schopný dělat ty rozhodnutí jako rychlé a posouvat to DAO dál. A vlastně, když někdo začne s tou decentralizací, tak se často pak posouvá jako k centralizaci, protože je to jediná možnost, jak ten projekt jako dál posunout a vlastně dál jako vyřídit. Takže
Já souhlasím s tím, co říká Vojta, je vlastně lepší začít spíš jako centralizovaně, tak aby se ten projekt rozjel, a když už je vlastně rozjetej, tak je možný to vlastně jako pouštět do té větší decentralizace a dávat těm členům toho DAOS víc a víc jako prostoru, aby se do toho mohli jako zapojovat. Hezkým příkladem třeba z toho jakoby velkého biznisového světa je Patagonia, možná znáte z modního průmyslu, který taky začínal jako klasická prostě akciovka, a teďkon se vlastně stalo to, že ti majitelé už jenom nechali ty principy té společnosti dát do nějaké formy, nějaké jakoby jejich vnitřní ústavy, tak aby vlastně ten fokus se pořád jako držel, to znamená udržitelná móda, ale vlastně tu rozhodovací pravomoc a i rozdělování zisků společnosti vlastně překlopil úplně na svoje zaměstnance a na tu společnost jako takovou, že jako majitelé úplně odešli z toho řízení té společnosti a nechali to těm zaměstnancům, těm členům té organizace, aby si to řídili sami dál. Ale chtějí zároveň, aby tam zůstaly ty principy té udržitelnosti, té cirkularity, pro co je Patagonia jakoby známá v tom světě modního průmyslu. Takhle bych řekl, že je ten ideální jakoby postup, nevrhat se do té decentralizace prostě hned, protože je to hrozně neflexibilní a vlastně pomalý způsob, jak ten projekt posouvat dál, ale jít od té centralizace postupně k té decentralizaci. Tak to bych řekl, že je ideální. A co se týče držení toho fokusu, nebo vlastně obecně říct, jak měřit vlastně jakoby impact, což bych řekl, že je to nejdůležitější, protože u toho DeFi, u těch decentralizovaných financí, je to pořád jako hodně jednoduchý. Úspěšný DeFi produkt nebo servis znamená to, že tvoří nějaký zisk. Tam se prostě můžeme podívat na to číslo a víme, že jsme vydělali prostě x množství peněz. U ReFi úplně nezajímá ten zisk nebo ten profit. Není to priorita. Není to tak, že by je to nezajímalo jakoby vůbec, protože my i v ReFi jakoby chceme, aby ty projekty byly nějakým způsobem prostě ekonomicky živý a aby se tam jenom neutápěly prostě peníze a zdroje, ale není to priorita. Ty priority jsou někde jinde a ta priorita může být třeba ozdravení půdy, nebo může to být očištění vodních toků, nebo ovzduší, nebo to může být vytvoření nějaké šťastnější komunity, a tak, nebo šťastnějšího člověka. Jo? Nikdy si dávají i dotazníky na takzvaný well-being v různých organizacích. Takže to měření není úplně jednoduchý, není to tak vlastně zřejmý, jako když měříme zisk, jako když měříme profit, protože tam se můžeme podívat na konkrétní číslo. Je to víc abstraktní, ale o to víc je to jakoby zajímavý a je pravda, že i ReFi DAO, což je jakoby největší DAO, které se věnuje regenerativním financím, se vlastně ještě doteď vlastně trošku jako pere s tou definicí, co to ta regenerace znamená, na jaké metriky bychom se vlastně měli koukat, aby jsme viděli, že opravdu k té regeneraci dochází, protože k té regeneraci, jak jsem zmínil, dochází na více úrovních, na úrovni jakoby štěstí jednotlivce, potom nějakého dobrého fungování komunit, potom se díváme vlastně na vliv na životní prostředí a díváme se vlastně i na tu ekonomickou stránku. Takže je to daleko komplexnější vlastně takový holistický pohled na celou tu věc, nejenom teda na peníze a profit, ale i na zdraví životního prostředí člověka a komunity. Takže o to je to vlastně jakoby složitější. A z hlediska jakoby uřízení té organizace, tak aby se nesešlo z nějaký základ, jako určený cesty, tak si myslím, že to čistě o tom mít jasnou schodu na společný vizi, misi a tím pádem potom propsat to do konkrétní strategie. To znamená, jak ty aktivity, které děláme teďka, jaký budou mít výsledky za rok, jaký to má potom impact ve střednědobém horizontu, a jak to celý vlastně směřuje k naplňování nějaký vize. Disclaimer, tohle to se tvoří a upravuje x let, takže na začátku ta vize mise může mít jiný znění, než jak má postupně, ale je zásadní, aby se do toho určování tohle, jako kdyby vnitřní ústavy, přesně jako jste popsal tý Patagonie, tak aby se tam podělili všichni, protože vlastně jednotliví lidi v rámci té organizace mají přehled o tom, jaký
jakoby dopady ta organizace má a jak je potřeba upravovat vnitřní příběh té organizace pro to, aby jsme naplňovali tu společnou vizi, jestli to říkám nějak srozumitelně. A to je jako velký rozdíl oproti klasickým pyramidovým organizacím, kde prostě ta vize mise padá ze zhora, často třeba i jako od vlastně shareholderů, který jejich cílem je právě jako z toho mít co největší jako výnos. A pak tam dochází systematicky k misalignmentu mezi tím, co ta firma vlastně jako má za úkol dělat a kde je ta poptávka zvenčí, protože ti zaměstnanci v podstatě, nebo ti lidi, kteří v té organizaci pracují, tak jsou v přímém kontaktu s tou realitou. To znamená, že oni se mají podílet na programování té organizace tak, aby měla co největší dopad. Já tady zmíním třeba konkrétní příklad Grassroot Economics, což je vlastně organizace, která působí převážně v Kenii a vlastně oni na začátku si ani neříkali nebo neoznačovali se jako DAO, ale začínali jako iniciativa, která se snažila tam zavést jakousi lokální měnu nebo doplňkovou měnu, která měla pomoct za A udržet jakoby likviditu v rámci těch vesnic a za B pomoct tým investovat do nějaké infrastruktury, jo? To znamená prostě třeba podpořit vznik místní pekárny nebo podpořit nějaký komunitnímu fondu a tak. Takže začali vlastně úplně s jednoduchýma voucherama v uvozovkách a postupně se z toho začala stávat nejenom digitální platforma pro vlastně jako místní měnu, ale začali vytvářet i metodiku, jak s tou komunitou cíleně utvářet tu platformu tak, aby naplňovala cíle těch jednotlivých jakoby vesnic. Takže tam součástí toho je, tak co potřebujeme, co chceme docílit. Chceme docílit většího zapojení místních do toho, chceme docílit většího oběhu tady jako ty místní měny. A pak na základě toho vlastně už vzniká jako nějaká v úzovkách ta governance a utváření té organizace a najednou tady vzniká jakoby DAO, který ale jako součást má vlastně nějaký lokální oběživo v úzovkách, který už třeba je v tuhle fázi nějak tokenizovan. A co se týče toho impactu, tak už třeba ten fakt, že je tam větší míra té cirkulace vlastně těch tokenů, místo toho, aby přitekly peníze zvnějšku, otekly ven, tak to samo o sobě už v sobě nese kódovanou nějakou metriku možného impactu, jo, nebo vizualizace vlastně těch transakcí v těch vesnicích, tak ukazuje, jakým způsobem to tam podporuje a spoustu těch místních toků a vlastně to samo o sobě už může být použitý jako verifikovatelný data jako dál. To je Grassroot Economics, to je vlastně skvělý příklad, mají takový skvělý video, kde vysvětlují, jak vlastně nějaký fyzik, myslím, že to byl, co s tím přišel, jak vysloveně vymodeloval ekonomiku té malé vesnice a je to super. Čas nám utíká docela rychle, já bych nerad, aby někdo z vás odešel s neodpovězenou otázkou. Má někdo nějakou otázku? Někdo něco na srdci? Cokoliv? Ne? Jestli ne, já jich mám spousta ještě. Ale já mám jednu, možná jako zase zpátky. Mě by zajímala oponentura. Je někdo z vás, kdo si myslí, že to nemůže fungovat? Jakože jsme třeba naivní a něco takového je úplně mimo? Ty se usmíváš? No? No já s tím souhlasím, co jste tady říkali, jo? Že vlastně, že je hodně důležitý produkt, komunita a teprve tehdy a svým způsobem nějaká centralizace a ve chvíli, kdy tohleto funguje, tak se může přecházet k té decentralizaci. My si tím vlastně procházíme sami a jako zjišťujeme, že největším limitem jsou paradoxně potom nějaký ty právní aspekty, kdy jedna věc je jako něco, co můžete myslet dobře v rámci té komunity, ale pak když chcete interagovat s prostředím a vstupovat do nějakých právních vztahů, tak vlastně to je to nejtěžší, co jako v té dané chvíli je. No. Takže jenom jsem se chtěl po to podepsat, co jste tady říkali a díky za to. No. Je to jenom potvrzení toho, že je víc lidí, kteří aspoň vidím, že to myslí stejně nebo vnímají to stejně a že asi jdeme dobrou cestou teda. Super, já myslím, že se potřebuješ pobavit s pánem a potom víc do detailu. Já moc díky, protože jsi mi připomněl, že vlastně pro definici toho, jak třeba my ve Změně k lepšímu jsme se teďka dostali právě zpátky k té centralizaci,
používám jako princip stromu, kde na začátku ty kořeny byly jako totálně široký a prostě bylo tam, jsme řešili jako odtržitelnosti přes školství, přes jako inovace a tak dále, ale vlastně jsme nebyli schopni to dostat jako nad zem, že nebylo schopný prostě jakoby vyrůst ze všech těch míst prostě nahoru, takže jsme prostě vlastně to centralizovali, vzniknul kmen, který vlastně se dostal jako nad zem, začal růst, ale vlastně proto, aby plodil, se najednou stal tím jako bottleneckem, tím jako úzkým hrdlem, proto, aby to reálně plodilo. Takže zpátky vlastně teď se rozvětvujeme a začínáme plodit, tak aby to, ta úroda padala na to místo, kde jsou ty kořeny. Takže používám jako tady ten jako mnemotechnickou pomůcku a věřím, že to je jako jedna z mála cest, jak vlastně ty široké věci kolem jedné myšlenky dostat nad zem, a aby to plodilo. Já bych možná ještě navázal, když jsi zmínil nějaké ty právní záležitosti, tak jako mám potřebu jako právník se k tomu vyjádřit. Ty decentralizované autonomní organizace, když vzniknou, tak často oni chtějí zůstávat v tom prostředí webu 3 vlastně jenom, jakoby. Že jsou spokojení s tím, že mají tu svoji jako peněženku, že mají ten svůj Discord a je to taková nějaká jako DAO, která si pluje někde v tom, jakoby v tom cloudu toho internetu. A teď ale přesně, když oni chtějí jako mít nějaký vztah k tomu klasickému prostředí nebo klasickému biznisu, tak teď začnou jako narážet na to, že vlastně nemůžou uzavírat smlouvy, že nemůžou mít nějaký kontraktory, který by pro ně mohli jako pracovat, že nemůžou otevřít bankovní účet, že daňově je to vlastně nějaký šedivý zóně a nikdo neví, jakoby v který, tak my jako pak právníci právě přicházíme a říkáme jim, jo, vy nemůžete totiž jenom zůstat v tom webu 3, vy potřebujete něco, čemu se říká legal wrapper, neboli jakoby udělat právní formu toho DAO do toho jakoby právního prostředí, to zasadit, zakotvit, tak aby to DAO mohlo fungovat i v tom jako klasickém prostředí a třeba právě uzavírat smlouvy, nebo dokonce ono to má vliv i na odpovědnost. Jo? Když to DAO chce jakoby působit nějakým způsobem biznisově nebo nějakým způsobem mít kontakt s nějakou třetí stranou, s nějakým biznisovým partnerem, tak pokud by se něco pokazilo, tak vlastně odpovídá to DAO jakoby plně. Jo? Klasicky, proč my děláme nebo zakládáme společnosti třeba s ručením omezeným, je proto, aby jsme měli omezený ručení, aby jsme neodpovídali jakoby plně za to, co děláme. A ty DAO, pokud oni zůstávají jenom v tom jakoby nezasanovaném prostředí webu 3, myslím tím právně nezasanovaným, tak prostě je tam velký riziko, to daňový, ty vlastně odpovědnosti vlastně plný toho, že si teda nemůžou uzavírat ty smlouvy tak, jak by potřebovali. Takže my jako pak právníci radíme, hele, jakoby je daleko praktičtější, ano, nechte si to DAO jako způsob řízení té společnosti, ale nesnažte se z toho vytvořit jako nový typ společnosti, protože to nikdy jakoby nový typ není. Jsou teda určitý jurisdikce, jako třeba Wyoming, Delaware, jsou určitý formy ve Švýcarsku, v BVI, na Marshall Islands, Cayman Islands, které jsou přímo dělaný na tyhle ty DAOs, tak, aby to bylo jako flexibilní a aby se to DAO hezky do toho mohlo jako vpravit, ale pořád jsou to vlastně formy klasických vlastně společností, které jsou potřeba pro to, jak jsem zmiňoval, aby ty DAOs mohly potom fungovat v tom reálném světě. Takže důležitá věc a díky, že jsi to zmínil. Třeba osobně, co se týče toho právního, bylo zajímavý v Lichtenštejnsku, kde teď vzniká nová legislativa okolo DAOs, tak tam vlastně vycházejí z jejich modelů vlastně družstva, že na to potom šijou to DAO. Takže tam vlastně pro mě nebo může být zajímavý jako zkoumat, jak se navzájem obohacuje tady ten typ právního jako družstevního modelu versus DAOs. Já mám takovou velkou otázku, na kterou se váhám zeptat, protože už se vlastně blížíme trochu ke konci, takže ji spíš tak jako naťuknu. A je to vlastně o tom, že ideální způsob nějakého governance, nějakého organizování lidí, vlády, je do jisté míry funkce velikosti. To znamená, že nějaký téhle, řekněme, až v uvozovkách komunistický ideály můžou fungovat prostě v nějaký malý komunitě, kde se všichni znají a všichni nějak tak podvědomně, nebo jako už takového toho, jako, že nechtějí být jako za debily.
že jo, prostě pracují podle svých možností a čerpají podle svých potřeb, což je fajn, ale to není úplně škálovatelná věc. Zrovna tak jako nějaká důvěra se neškáluje zase tak dobře, jak vidíme. Takže to je samozřejmě téma, o kterém by se dalo mluvit hodně a už vlastně to víme dlouho, už vlastně třeba Churchill říkal, že demokracie je nejhorší způsob vládnutí, že znáte ten citát, zároveň v poslední době Yuval Noah a Harari hodně mluví o tom, že demokracie vlastně nepřežije ten technologický vývoj a prostě takový to nafouknutí těch dezinformací a tohle a vlastně, že lidi nejsou schopní správně volit o těchto věcech. Říkám, je to taky jako trošku velký téma, ale jednak vám dám možnost na to rychle odpovědět, ale zároveň bych rád, abyste to taky využili třeba jak pozvánce na něco, co se bude ještě dít tady během Prague Blockchain Weeku. Já jsem si vzal mikrofon v okamžiku, kdy zmínil to, že jako to já jsem pochopil, že jako DAO je jako komunistický koncept a chtěl jsem se proti tomu ohradit. Tak jsem to rozhodně nemyslel, ale ježiš, to ale jinak tady otázku chápu a myslím, jo, nejde na ní odpovědět jako, jako jednoduše. Já jsem pochopil, že tam myslí, že jsou nějaké, jakože je to vlastně možná trochu naivní. Ale ty problém... Já jsem nemyslel jako naivní, ale ne škálovatelný nutně. Tak jenom... Jasně, může to fungovat v malé skupince lidí, nemůže to fungovat třeba na úrovni státu. Myslím, že ta otázka je potom do něčeho, kdyby vás to zajímalo, tak jako téma Network State. Tam se to řeší hodně, dobrý autor na to je Balaji Srinivasan, jestli říkám dobře to jméno, případně nějací lidi, co mu jako kontrakt tomu dávají argumenty, ale mají taky nějakou myšlenku tady na to celostátní řízení, tak je Primavera del Filippi, jestli říkám dobře to jméno, s myšlenkou coordinations. Jo, ale ty problémy, třeba voter apathy, jo, to, že jako člověk není schopný se soustředit na tolik témat, aby je sledoval, to, že ten koncept, že volíme jednou za 4 roky a volíme jednoho člověka, možná není dobrý, to jsou všechno jako velmi zajímavé myšlenky na to řešení. To co si myslím, že jako DAO a Network State a tady jako vlastně blockchain celkově nám dává teďka jako konečně technologii ty věci začít řešit líp. To co tady fungovalo na konci 19. století a v průběhu 20. století a co se řeší tak, že my jednou za 4 roky jdeme někam fyzicky a hodíme tam jako papírový lístek. Teď už máme technologii, že to můžeme řešit jako mnohem líp a jo, mě ty témata hrozně baví a dokázal bych o tom mluvit hrozně dlouho, proto asi nejsem dobrý člověk na to, aby to teďka uzavíral. Sorry. Jo, já řeknu vlastně tu největší výhodu, kterou v tom vidím já a týká se to toho Network State taky. Největší výhoda těch DAOs je to, že se ty lidi můžou spojovat prostě za tím společným účelem, za tím společným cílem, že dochází k tomu síťování lidí, kteří mají společné hodnoty a můžou vlastně společně jít a vytvořit jako daleko větší sílu, než kdyby to každý ten daný člověk dělal jednotlivě. A nesíťují se jenom jednotlivci do těch DAOs, ale i ty DAOs se sítují mezi sebou a vytvářejí nakonec něco, čemu se říká ten network state. To znamená skupinu už fakt jako lidí, který můžeme přirovnat k nějakému jakoby státnímu zřízení s nějakou společnou misí, s nějakým společným cílem. A tato organizace je globální. Pomocí internetu my už ty věci prostě můžeme dělat globálně. Ten příklad je třeba to ReFi DAO, to je decentralizovaná organizace, která se právě věnuje regenerativnímu financování, který je zároveň jakoby network statem a má ty svoje jednotlivý pody nebo ty jednotlivý částečky té celé organizace od prostě Japonska přes Nairobi po Jižní Ameriku a chtěl bych si udělat oslý můstek právě na to, co jsi říkal. Chtěli bychom vás pozvat v pátek v rámci Prague Blockchain Weeku na založení místního chapteru ReFi DAO Prague.
který bude teda tenhle pátek. Je to na těch webovkách Prague Blockchain Week jako takzvaná ReFi konference a součástí toho my budeme zakládat lokální chapter vlastně ReFi DAO, který bude součástí té decentralizované organizace vlastně celosvětový. Přijede nám Tereska z Kolumbie, která je největší fundraiser v rámci celého toho ReFi DAO a bude s náma sdílet zkušenosti a bude nám tak trošku jako radit, jak to dělat nejlíp, aby jsme to mohli nějakým způsobem spustit i tady u nás. Takže za mě tolik. Já jenom dodám, že to je v pátek ve 3 odpoledne, jestli se nepletu, ve 3 to začíná ve venue. Kde to je? Je to na Evropský 11, jsou to prostory EKI, to je blockchainová firma. Tak doufám, že se tam s někým uvidíme. Jasně, myšlenku k jako demokracii a dezinformacím, že já jsem přesvědčený, že ten problém nejsou dezinformace jako takový, ale vlastně design toho systému, kde s narůstající komplexitou světa ty informační autority, jako jsou média nebo politici, vlastně nestíhají ty informace předávat. Tím pádem jako vzniká informační vákuum, který se potom jako zaplní nějakým bullshitem, který prostě ještě, ještě zároveň jako hraje do karet některým jiným hráčům. Takže problém, podle mě nejsou dezinformace jako takový, problém je, že tam necháváme to informační vákuum a to klastrování jednotlivých DAOs, který vlastně jsou s nějakým principem subsidiarity lokalizovaný a ty informace se tam nestrácejí, tak z mého pohledu můžou být tím jako klíčem k lepšímu designu toku informací a provázanosti jako participace jednotlivých lidí, nějakých závazků, který máme a možnosti fungování ve společnosti, protože aktuálně prostě to je ten problém, který řešíme teďka v oblasti životního prostředí a udržitelnosti. No, jako lidi nejsou zlí, že by prostě chtěli škodit prostředí, prostě se po cestě nechtěně i jako chtěně marketingem ztrácí informace o tom, jak reálně si ty věci vytvářejí a ten svět je tak komplexní, že lidem nezbývá, než být lhostejný. A tohleto si myslím, že jako blockchain dokáže napravit tím, že vlastně overthinkuje celý ten systém a hledá cesty, jak efektivně informace předávat dál. Já zmíním, co se týče nějaký škálování, tak mě přijde hodně zajímavý, že se vlastně znova začíná objevovat nebo vynořovat aplikace toho třeba modelu Viable Systems Model od Stafforda Beera, který ukazuje, že autonomní jednotky o nějaké třeba velikosti, která ještě dokáže fungovat komunitně, tak se můžou združovat a federovat v úvozovkách do jako vnořených celků a pokud jsou dobře nadizajnované ty zpětnovazební smyčky informací, participace a rozhodování těch signálů, tak to může zároveň níst dostatek informací pro koordinaci a zároveň jakoby škálovat nějakou replikaci. A vlastně to vyhovuje i těm principům těch commons, který taky na 8. princip je umožňování nějaký federace a vnořování, takže nějaká fraktalita, a to je podle mě zajímavá cesta, jako, co tyhle technologie umožňují a odvírají. Jo, a taky se vymezím vůči komunismu. U nás ten pojem družstva je konotovaný nějakým způsobem, ale jako nemusí to nutně jako ten model cooperatives být s tím spojovaný. Tak. Já se omlouvám za ten jako výraz, jo. Možná to nevyznělo úplně, jak jsem chtěl. Já myslím, že jsme se jenom blbě pochopili. Jako, že... Každopádně děkuju. Já myslím, že v těchto vašich odpovědích bylo spoustu toho, k čemu jsme se možná nestihli dostat. Já osobně jako bych si přál, aby jsme měli jako mnohem víc času se do toho ponořit, ale doufám, že třeba v ten pátek bude víc času, anebo že vy děláte různé aktivity, jste součástí různých zajímavých věcí, ke kterým bychom třeba mohli taky se dozvědět něco víc. Takže ještě než vám poděkujeme a rozloučíme se, tak bych vám chtěla dát prostor vlastně to zmínit, jako co, kam třeba lidi můžou směřovat svou pozornost a dotazy, když na to přijde. Jo, já bych vás chtěl ještě jednou teda určitě pozvat, budeme se věnovat přesně těmhletěm tématům, jenom je rozšíříme trošku víc. Pokud vás zajímá vlastně DAOs jako takový, pokud vás zajímá životní prostředí, pokud vás zajímá governance, pokud vás zajímá tvoření komunit, pokud vás zajímá
vaše jakoby váš osobní well-being, který by měl být nějakým způsobem regenerativní taky, tak aby jsme potom mohli dělat regenerativní komunity a naše ekosystémy a systémy a prostředí a tak dál, tak určitě přijďte, nebude to velká akce, bude to spíš jako komorní, myslím, že tak 30 až 50 lidí, takže pokud jste introvertnější, nemáte rádi moc velký party, protože v tu dobu, myslím, bude i DeFi Summit a Ethereum Summit a chtěli byste jít někam, kde to bude spíš takový tichý a víc takový jako přemýšlecí a milejší, tak přijďte za námi na ReFi konferenci a my vás tam rádi pohostíme, budeme tam mít krásný veganský jídlo, budeme tam mít krásný veganský lidi a všechno krásný, takže určitě dorazte. A jestli máte rádi party, tak tak ještě s přáteli děláme psychedelický festivaly, teďka budeme mít víkend Phoenix, kde součástí toho doprovodného programu, který jsme na starosti, právě byl i téma jako permakultura a blockchain od Marka Tučka, který s náma taky zakládá to Visions DAO. A cílem je vlastně na těch festivalech ukazovat právě i témata jako blockchain, permakultura, ReFi, jako doprovodný program docela dobrý party. Takže sledujte psychedelické festivaly Phoenix Festival a Psychedelicious. Jo. A pokud vás zajímá ten úhel pohledu Commons, kolaborativních financí, co se s tím z mého pohledu hezky doplňuje, tak commons.cz, tam přibude teď v brzké budoucnosti odkaz na událost v září asi. Já myslím, že nemusíme všichni mluvit ke všem. Já nic neorganizuju, jo? Já si rád zajdu na víno s kýmkoliv, kdo se chce bavit o governance. Tak děkujeme moc, poprosím potles, který prošli hosty. A díky taky vám, že jste přišli. Naschle.